Čus párci, já vás vítám u nového videa. Dneska máme takový zase jinačí trošku video. Jedeme na pohřebiště aut, kde jsme byli vlastně před lokem, kde já jsem si koupil vlastně golfa. A jedeme tady s obvyklou formací Tomáš, Vláďa a pejsek ještě tamhle. A ještě čekáme na druhý auto, protože povezeme dvě auta nejspíš. Takže jedou kluci ještě šutr se zubem, že to bude takový zajímavý, si myslím. No a balíme na cestu. Už jedou. Takže asi po hodině čekání na šutra a na zubár jsme už vyjeli teda. To tam a my jsme si normálně nemohli vybrat lepší počasí na tahání aut, než jako tady sněhový závěr, tamhle nehoda nákladňáků, nádhera. Co? Hej, Žeriku. Ty vás jsem ti nedal páreček si neměl. Tak co se tady děje, hele. To je dobrý, ty vole. Tak, my už jsme teda na místě, tak já si jdu vzít jako tady akční kamerku a přepnu to na to. Pomůžu, že nám to pán dovolí jako natočit. Tak my máme naloženo, byla to teda prekérní situace, mákli jsme si jako všichni. Tady to vylomený kolo do Ačka, jako, nebo vylomený, tam vlastně není ani náboj, nic. Takže to bylo jako fakt extrémní. Ale my z toho teda si máme nějaký díly, uvidíme co zbude, možná tady ten vyšel celý na díly. No uvidíme prostě, pak to naházím, nebo můžete se mi ozvat na Facebooku do zprávy a nějak se domluví, je tam černá stropnice na pěti dvířko, to si myslím, že bude hnedka pryč. No a tady nějaký věc, já nevím, to se prostě to, pak se to rozebere a něco bude k mání, něco ne, no. Spíš většina asi jo. Tam jsou dobrý blatníky, takovýhle věci, takže stačí se ozvat. A volant teda ne. Tady je bílá stropnice. Interiér si myslím, že tam je hezký v tom pěti dvířku, takže potom se můžeme nějak domluvit a
můžete si pro něco přijet třeba. No, takže to bude ještě zajímavý, tady je to úplně namrzlý a nejde to vyjet. Takže s podvalem to bude ještě větší sranda. A s klukama se tady otočíme a snad to dáme, no. Přednocovat tady úplně nechci. Já ty moc nepůjde, ty vole. Ty vole, asi ne, no. Ale jo? Jo. Ty jak novej, ty vole. Nepůjde za pane. Máme teda o nějaký týden později a jsem tady u kluků na garáži, kde jsme rozebírali vlastně jedno z těch golfů. A kluci se tady vybavili, vlastně ladí tady formu, jo, dělají na autech, ale zároveň pracují i na těle, takže opravdu jako mají to tady dobrý. A já bych vám teda chtěl ukázat, co tady nějak tak máme. Co je prodej víceméně, takže jsou tady nějaký tapce s takovýmhle vzorem, jsou i přední, teď nevím, kam to přišlo, ale jsou v pořádku. Nejspíš i tadyhle to plato, bez dír, nezlomený, tak nějak tady je teda trošku ohlý, tak to myslím si, že to není úplně nejhorší. Potom tady jsou dva budíky, taková klasika jako sociální, tady ten blatník je také nic moc, tenhle je dobrý, tady baňka na vodu. Potom tady máme panel, další blatník, ještě dva jsou venku, dveře, nevím, jestli ještě tady je nějaký bordel, nebo... Ježiši, co to je za les tam, ty vole? To je hrozný, jakýhle bordel tady, že to tady ani neuklidějí. Takže dveře, kapota, to taky asi bude k prodeji. Tohleto, to asi půjde do mojeho auta, to ještě nevím, takže jdeme tady dál. Tady furt se ladí forma prostě, jo, tady to jede, hele, normálně, to je teda. Opravdu, kluci se tady nenuděj. Potom tady máme dvoje zadní dveře, nebo kufrový vrata. Ty jsou taky v pořádku, nejsou orezlý, tady ten má i držáky na střížku. Hezký stav hodně. To by bylo teda tady odsaď všechno ještě. Kastle, tří dvířka už je pryč a my se půjdeme ještě kouknout ven, co abyste viděli, jak vypadá interiér vlastně v tom pěti dvířku. Takže bych poprosil tady mástry, abych je jako... Nebude to vadit teda, když vás přeruším. Abyste mi to našli. Dobře, tak jo, tak jdeme ven. Ještě jsem opomenul, kdo by chtěl být fakt tuner, tak tady máme krystal. Taky jako nepoškozený nějak. Docela hezký stav, takže všechno tak nějak jakoby dohodou bude asi cenově. Co byste chtěli, tak mi napište na Facebooku, teď vám ukážeme teda to pěti dvířko. Máme to tady připravený. Krásná lampa, ještě že to tady, jo, takže kapota taky bude k mání, tady trošku orezla, ale myslím si, že to není tak nejhorší. Když se mnou lampa půjde tady dál, tak tady ten je KO. Já si musím si prodlužovat. Jo, dobrý, hele, v pohodě úplně. Tady to je teda KO. Možná tady máme nějaký bezďáky v tom, ale jo. Ale jako, ty jsi to, zase přemístil jsem jestli to. Jestli to chcete, je to fakt super, jako no má, to jezdí všechno, no má. Roztlačíte a jedete. No má, nevíš, hodně úplně. Hele, co tam ještě máš, jak to vypadá teda? Ale já tady mám těch. Takhle, je to limitka. Hrozně ten volant, jo. No to dáme k tomu, to dáme no má k tomu teda. Wolfsburg Edition, jo, kdyby někdo chtěl. No tak to je a pak tady máte vlastně, jakoby, no má za sklo, že jo. Jo, to je sluneční clona. Jo, přesně, no, přesně, normálně, jo. Funguje všechno, jako pecka. No tak paráda, nabídneme teda dál. Originál tady... GTD. A tapce jsou asi teda jako nic moc, tamhle díra, to asi nikdo z vás chtít nebude. Je tady šedý koberec, když se Vojta posune, tak to bude vidět. No mě pomáhám, ale. Takže takhle je trošku zelený, ale myslím si tepovat by tomu pomohl. Sedačka neprodřená tady, pozor, přešpek, ty vole. Takže neprodřená, myslím dobrá, si, že všechno. Super stav. Vzor uvidíte tady, když vám to otevřu. To přirezlo, no co? Opatrně mi na to, no, ne? Pozor! No takže
Myslím si, že je hezký stav interiéru, já nevím, necháme ho třeba za 15 stovek nebo něco takového. Dostanete k tomu tady sluneční clonu. To je volant, ne? No, tady ty dveře jsou teda KO, to nic moc. Kufrový vrata, naprd, světla, kdyby někdo chtěl. To jsou... nárazníky, tažný, možnou... možná i celou karoserii bychom nechali. Aha, tak nám haslo světlo teda. No, já se příčím. Hele, tak asi jdeme dovnitř. Už mi mrzne ruka docela. Tak jsme dosvítili. V příštím díle. Jo, takže nám to přestalo tady svítit teda. Takže... To dokončujeme tady. Takže všechno, cokoliv by se vám hodilo, je to teda na prodej, takže můžete si o to napsat. Buď to bude, nebo nebude. Interiér si myslím, že v tom pětidvířku je fakt hezký. No a nějaký blbosti, co máme třeba, nebo tohle, tak samozřejmě taky bude k mání. No, to by bylo všechno tady pro to video, doufám, že se vám to líbilo. Mějte se hezky, skládejte básně, mějte se krásně, ahoj. A ještě kluci se s váma rozloučí. Ahoj, čau. Servus.